Čau lidi, tady jsem já. No, a já vás tady chci přivítat. Jo, a tohle bude, jo, a tohle bude 10 faktů o mně, jo, a já bych prostě chtěl říct, že to nebude 10 faktů o mně, nebo pár faktů o mně, asi jeden, nebo kolik, já nevím. Ale první fakt je, že mi je 11 let a jméno vám neřeknu, protože vy jste mi se mi smáli. No prostě vám jméno neřeknu, ale to je úplně jedno, protože jsme kamarádi. Ale my nejsme kamarádi, protože můžeme mít kamarádi, ale taky nemusíme být kamarádi, což je logický. Ale já nejsem žádný logik, takže vám řeknu druhý fakt. A to bude, že... Počkejte chvilku. Nenávidím jahody. Třetí fakt. Nenávidím. Co nenávidím? Co nenávidím? Houby nenávidím, jo, houby. Jo, houby, ty nemám rád. Houby nemám rád. Jo. Ty jsou moc zlý, houby, ty nemám rád. No a třetí fakt o mě, tady třetí je takhle třetí, ne druhý, ale třetí, bude to, že mám bráchu, který mu jsou 5. Tak 5. A mě 11. To byl čtvrtý fakt, jo, to byl čtvrtý fakt, jo, nevím, pátý fakt, to byl asi poslední fakt, že se na YouTube jmenuji Niky.cz, Já si vám loučím pro toto video a čau. Moje ruka, ne, počkej, to je zase moje ruka, a dobrý.